vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh Pranapati a vítám vás u sledování siderického kompasu na měsíc květen. No, letí to jako voda, musím říct. A překvapilo mě, že už vlastně točím siderický kompas na květen. Tak nějak ty první měsíce toho roku jsou za námi a teď s tím jarem, tak jak přišlo, se dalo spoustu věcí do pohybu. A to nejenom u mě, ale určitě to cítíte sami také, že se určité věci daly do pohybu, ty, které byly dlouho zamrzlé, možná zastavené tou zimou. No a teď se vlastně probouzíme do toho roku. Dřív, než se dostanu k výkladům, rád bych vás upozornil na to, že vyšla moje kniha Poslední noc v New Yorku. A pokud by někdo z vás chtěl, tak tato kniha je k dostání na Amazonu. A můžete ji pořídit také jako iBook na iTunes, anebo jako e-book na Blarbu. Všechny odkazy naleznete v popisku tohoto videa, anebo na přistávací stránce mého YouTube kanálu. Stále si lze i pořídit karty, které vidíte tady za mnou, a to jak Padlé anděle, Anděle hvězdného Avalonu, jak nahoře, tak dole, Tarot pana Rohlíčka a Hvězdné poselství, a to na The Gamecrafter, odkaz taktéž v popisku videa. A to je vše, co vám mohu teď nabídnout jako autor. No a tento měsíc jsem si pro vás připravil výklad, tak doufám, že ten výklad vám trošičku víc ozřejmí vaši situaci, že se zorientujete v tom svém vlastním dění, že si ty věci trošičku přepořádáte. A dostal jsem takovou podnětnou otázku, která nepřišla od jednoho člověka, přišlo vlastně těch dotazů víc v průběhu času. A možná spíš než otázka, to bylo takové zkonstatování toho, to se mnou rezonuje, to se mnou nerezonuje. Já bych vám chtěl dát malinkou pomůcku k siderickému kompasu, a to takovou, abyste nehledali rezonanci v době, kdy na ten výklad kliknete, ale hlavně v době, kdy ta doba uteče. Protože spoustu věcí zůstává skrytých i těch vlivů a ten siderický kompas je jako ta pomyslná střelka našeho kompasu, podle které jdeme. Takže máte určité vodítko, podle kterého můžete budovat svůj život, můžete něco zohlednit a pak je dobré se zpětně podívat po tom měsíci, jak se ty věci vlastně udály. Tím víc začnete rozumět poselstvím z karet, které vám předávám tady na tomto YouTube kanále. Takže pokud necítíte rezonanci teď, je to v pořádku. Pokud ji nebudete cítit potom, víte, že ode mě ta poselství dostávat nemáte, nebo není na ně ten správný čas, a nebo také, že můžete hledat jiné kartáře, kteří mluví vaším jazykem a můžete hledat typ informací, které potřebujete ke své cestě. Já samozřejmě publikuji videa i v průběhu měsíce a tím bych chtěl pozdravit hlavně nové odběratele. Tam je zase dobré si vybrat takový pořad, který mluví tím způsobem, jakým potřebuji, dává určitý typ informace, někomu sedne automatická kresba, někomu sedne automatické písmo, někomu sedne věžba z magických olejů nebo potažmo z inkoustu, někomu věžba z křišťálové koule, někomu z krystalu, někomu z karet. Je v pořádku, když ne všechny věžby jsou v souladu s vámi. Já proto z toho důvodu využívám různých věšteckých pomůcek a médií k tomu, abych vám ty informace přinesl. A každý to médium, které přináší ty informace, má svůj specifický jazyk. Předává určitý druh energie. Třeba markantní je to v případě při věžbě z plamene. Ať už je to z plamene svíce nebo z plamene papíru. A ještě specifičtější jsou třeba vhledy do kávové sedliny nebo věžba z kouře svíce. Nicméně bych to cítil jako velké ochuzení tohoto YouTube kanálu, kdybych tyto výklady netvořil, ale necítím jako špatně, když všichni z vás nerezonují s těmito výklady. Takže pro mě je podstatné to, že si dokážete v tom množství těch typů, těch výkladů vybrat ten svůj, který s vámi rezonuje. No a pokud máte dojem, že po dlouhé době
se začínáte vnitřně rozcházet s těmi věštbami, které tu publikuji, možná také přišel čas na to objednat si svůj osobní výklad. A to je důvod k tomu podívat se hlouběji, protože někdy my hledáme ty informace v těch obecných výkladech a samozřejmě, protože jsou pro více odběratelů, tak v nich nemusí být ty informace čistě jenom pro nás. Může tam být část toho výkladu. A navíc jsme zvyklí vnímat tyto výklady egocentricky. Teď to nemyslím nějak zle. Je to prostě ten náš pohledu, že vlastně neměním při poslechu vypravěče. Že to vlastně vnímám, jako kdyby to všechno mělo pasovat na mě, ale já musím střídat ty úhly pohledu tak, jako kdyby se třeba vyprávělo o mě z jiné strany. No a v tomto případě také platí, pokud toto už je nad vaše síly, je čas na osobní výklad nebo na výklad z mého e-shopu, kde je nepřeberné množství těchto výkladů a tam už potom, když se ladím, ladím se na vás, na váš jazyk a mluvím přímo k vám. Tak to jenom pro upřesnění. No a samozřejmě nezapomínejte, že je stále možnost se registrovat do Kudikamu, kde můžete jít cestou online spolu se mnou, dostáváte různé tipy informací k tomu, jak si ten svůj život přeuspořádat. Zprvu to je takové svižnější, chodí vám těch e-mailů víc a postupem času se ta frekvence snižuje a kdo se mnou vytrvá dlouho a v tom online světě, tak se po roce třeba překlene do Kudikamu 2, který obsahuje takové specialitky a taková tajemství, která nejsou dostupná úplně každému. Takže důvěra, trpělivost, čas, to jsou klíče k práci se mnou. No a pokud potřebujete pomoc rychle, tak nejrychlejší způsob, jak mě kontaktovat, je Skype poradna a během Skype poradny toho spolu můžeme probrat v celku dost, záleží na tom, kolik toho máte na srdci, jde si rezervovat jednu hodinu nebo dvě konzultační hodiny. Ale jak říkám, povětšinou postačí těch 45 minutek na to, abychom šli na tu podstatu toho, co je ten problém ve vaší situaci a co je třeba pozměnit. Takže nemějte žádné obavy, že bychom to nestihli. Skype poradna je jednou za 14 dní ve středu a často slýchávám, a proč není častěji? A já říkám, protože některé věci potřebují uzrát. A 14 dní je i dostatečně dlouhá doba k tomu, abychom převzali odpovědnost za naši situaci. Je to jako když jste nemocní a pak se naladíte teda na to, že půjdete k doktorovi a zjistíte, že v tu chvíli se vám uleví, protože jste si za to onemocnění převzali duchovní odpovědnost. Že to tady není tak, že jdete za tím doktorem a hodíte to na něj, ať to vyřeší, ale že si vlastně přeberete tu duchovní odpovědnost za příčiny svého problému a ono se něco uvnitř vás změní. A stejně tak je to i s tou Skype poradnou. Takže někteří lidé, kteří se objednají na Skype poradnu, jdou do vnitřního procesu, začíná to s nimi pracovat, začínají mít určité strachy, jestli to bude tak, jak si myslí a podobně. No a já myslím, že pro tuhle tu chvíli jsem řekl všechno to podstatné, to důležité, no a teď už si užijte svůj výklad. Milí střelci, já vás zdravím, tady je Račníš. Já se směju, protože si říkám, tak jak dělám ty výklady, tak cítím víc a víc silněji to napojení a všechno strašně frčí. A já jsem si říkal, jo, abych vám to neschrnul všechno během 2 minut. Tak já se budu snažit, aby to bylo skutečně, že jste dostali všechny informace, které tady vidím, aby to bylo tak přibližně cirka stejně dlouhý jako pro všechny ostatní. Ale musím říct, že tím, jak člověk díl vykládá, tak pak to chodí strašně rychle a vlastně se jednoduše vyjadřuje. Takže uvidíme, jak to budete mít vy. Já vám vytáhnu jednu bonusovou kartu na léto, která bude představovat pohyblivý bod, ke kterému směřujete všichni, ale který je pro každého z vás někde trošku jinde umístěný během toho léta. Tak, mrkneme se na to. Fakt mě to pobavilo, než jsem začala natáčet, říkám, ježiši. Ježíši, ty seš rychlej, Račníši. Dej jim taky čas. Tak.
Tak. Dobrá. Vstupní kartou máte císařovnu. Císařovnu, která je oplodněná, která nese v sobě život a která dává svému životu výraz. Císařovna, která k něčemu směřuje, která ví, jaký je její cíl a která odhlíží od nějakých stínů, které ji provází po cestě a bere je jako součást. Mezitím nám tady stojí desítka mečů, která představuje vyvrácení našich představ, úplné zničení našich představ, takže ten květen může být v tomto směru těžký, že něco dojde ke svému závěru velmi tvrdě, velmi rychle, velmi nečekaně a nic s tím neuděláte. Jsou s tím spjaté určité stresy, protože než to všechno žuchne a křachne, je to vlastně jako je zhroucený hvězdy do sebe, tak ještě to udělá velký rámus. A tak tady vlastně předtím jsou dny, kdy nespím, kdy mám prostě hlavu plnou myšlenek a hledám nějaké řešení a zdá se, že řešení je nějaká informace, kterou mám dostat. Jo, možná mi má přijít nějaký dopis nebo zpráva nebo nějaké vyjádření. Zajímavé je, že ta císařovna je tady podpořena královnou holí, která je velmi krásná, smyslná, takže vlastně císařovna přejímá ještě její energii, takže ta císařovna, byť je těhotná, ještě vyzařuje víc sexuální energie než obvykle. A zároveň je tady určité vyřazení ze hry. A mně zase chodí, že těhotenství pro někoho může znamenat skutečné vyřazení ze hry, tak a jsem na mateřské. Ha, a co dál? A co dál? No, tato karta hovoří o tom, že vystupuju z nevyhovujícího prostředí, ve kterém mi není dobře, které mi nedělá dobře. A možná toto pak nemusím vnímat tak katastrofálně, protože to je pro mě ochrana. Pro mě je ochrana, že jsem pryč z té situace, ve které jsem byl. Už nejsem ve spojení s těmi, kdo mě stresovali, kdo mi ubližovali. A nebo s něčím, co mi ubližovalo. Jo, bude to teď chtít víc obezřetnosti. Bude to chtít ty věci tak nějak plánovat. Rozvrhnout si svoji energii. Co zvládnu dneska a zvládnu dneska takové množství, abych zítra byl schopný zvládnout stejné množství. Je tady velký takový déšť, který tady prší z těch mraků. Vypadá to jako nepříjemná atmosféra, která se proti mě spikla. Nicméně já ve svým putování pokračuji. Pokračuji a šetřím svoji energii. No, tak to vidíte. a je to přečtený. A teď co dál? Co s tím? Co s tím můžete udělat, přátelé? Takže si směřujete k něčemu, co chcete, je to pod ochranou, jenom si musíte dávat pozor, jak moc nebo málo se vyčerpáte. Tak to vidíte. A já teď tady nemám tu vatu, kterou bych to tím vyplnil. Pojďme si ještě vytáhnout tu kartu na to léto. Já vám teda řeknu, já si připadám docela opilej z těch energií, jak tady v nich sedím další dobu. Jo, že vlastně i to moje takové uchychtávání je spojené s tou duchovní energií, která skrze mě proudí a někdy to je fakt síla. A u vás cítím hodně uvolnění, jakože se úplně uvolňují takhle tyhle ty zápěstí, že ta energie přes ně tak fičí. A mně přijde, že to taky není náhoda, jo? Že vlastně ta desítka mečů představuje nějakým způsobem zablokovaný život, skrz co nemůže proudit energie, takže to končí, aby se ta energie mohla konečně uvolnit. A když se podíváme na ten pohyblivý bod, tak je to snížení z desítky na devítku, to znamená do méně vyhroceného tlaku. A konec konců i z mečů se z toho stávají hole, co znamená, mám povinnosti, ale už mě nestresují. Jo, musím si to dobře naplánovat, ale nezahltí mě to psychicky. Zahltí mě to fyzicky a ne tak, že bych z toho onemocněl, ne tak, že bych se z toho roznemohl, ne tak, že bych byl sám proti sobě, jenom musím prostě laborovat s těmi možnostmi, které mám.
Z nějakého důvodu mi to přijde jak úplně jiný vesmír, jakože už jsem v nějakém jiném... Já už jsem se tady propadl za horizont událostí a za singularitu a už jsem někde prostě v nějakým jiným vesmíru úplně, kde člověk nikdy předtím nebyl, nevkročil tam. A vy se stejným způsobem skrz tohleto propadáte do nového světa. Takže střelci, vy jste jako ta šipka, kterou někdo vystřelí do černé díry, vy tou černou dírou prolítnete singularitou a objevíte se v úplně novém světě. V úplně novém světě. Tak mi řekněte, vy ještě nevíte, že někam letíte? To není přece možný. To přece není možný. Ale v každém případě v létě tam už doletíte. A páže holí mi říká, no, možná, že někdo vystřelí i někam dál, protože páže holí představuje i zahraničí, představuje nějakou dlouhou cestu. Takže mnozí z vás se třeba propadnou do zahraničí na nějakou pěknou plážičku, kde pustí všechno z hlavy. Někdo z vás se propadne do mateřský z nějakého šíleného pracovního nasazení. Někdo z vás se propadne do úplně jiné pracovní oblasti, než ve které do té doby působil. Takže víceméně je to veskrze pozitivní. Veskrze pozitivní. Jenom to bude trochu hučet a bude to slušnej otřes. Takže vám přeju, ať to zvládnete, ať to dáte s čistou myslí, s čistou hlavou, no a budu se na vás těšit příště. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra, Giri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlém, Šulcová, Iveta, Svorňová, Zdenka a jednorázní patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerelová, Helena, Důvková, Vladislava, Edorová, Vendula, Filařová, Martina, Frídecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kulínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozešová, Libušán, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razmová, Lucie Rozoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Veruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Voková, Petra Zuhanová, Marie Žurková, Kata a Anna, patroni. Děkuji.